ústupte, jen ústupte, nebuď prašná cestičko, dobrý junák, teď tebou jde, chce poznat svět maličko. Thank you.
všem svým členům. Takže já mi nezbývá než všem poděkovat a popřát, aby ten elán vydržel dál. Věřím, že se vám to, co jsme si pro vás připravili, líbilo. A plus prosím o velký potlesk, protože si to všichni zaslouží. Pro vás chystá večeře. Dejte jim ještě pár minut, jenom